Jste chodec a také vás trápí každodenní problémy, prodírání se překážkami, nečistota a hluk. Právě pro tyto problémy jsme s kolegami vyvinuli nástroj Open Audit, který tyto problémy mapuje. Open Audit pracuje v aplikaci Survivor Free a umožňuje uživateli zaznamenávat 23 charakteristik ulic, například kvalita zeleně, stav budov nebo například vnitřní mobiliář. Na příkladu tohoto odpadkového koše si můžeme ukázat, jak aplikace funguje. Zaznačila jsem si mobiliář ulice, označím, že se jedná o odpadkový koš, zhodnotím jeho stav, což jako špatný, mohu přidat fotografii a následně zaznačím jeho přesnou polohu. Doufám, že se v budoucnosti na ulicích přivětivějších chodců společně třeba někdy potkáme.